jsou Vánoce? No Leonko, ty to tady máš uklizené, no to by určitě Ježíšek dneska něco přinese, jsi hodna. Já! Eliško, ty tady máš ale příšerný bordel. Myslíš si, že takhle za tebou přijde Ježíšek? To v žádném případě, uklid si to. Jo, furt. Pro tátu, pro mamku, pro bráchu, pro bráchu, pro tátu, děda, mamka, mamka. Ještě pro babičku poukázku na masáž za 3000, pro dědu masážní strojek na nohy za 5000. A ještě jsem mamce zapomněla ten zájezd do Afriky, jo. Jo, letos jdu, letos to bude dobrý, těším se na Vánoce. Tak letos to s penězma nebylo moc růžový, no tak snad, no. Tak rodinej dárek, no. Snad jim to bude stačit teda. Ale já myslím, že jo. Příští rok to bude lepší. Černý džíny, černý kožený nebo černý leginy. Nic jiného na mě nedostaneš.